Dobrý den, vážení fanoušci florbalu na Chodově. S odstupem několika dní je tu další díl podcastu Barry a Dave, 18. A na opačném straně monitoru sedí můj stálý a jediný kolega David Podrázký. Davide, díky moc za tvůj čas takto při pátku. Ahoj Barry, zdravím všechny. Zároveň by asi se slušelo omluvit se za menší zpoždění. Chtěli jsme natáčet ve středu po zápase s Boleslaví, ale pracovní povinnosti nás obou dotlačily až k pátečnímu termínu, takže nemusíte zatím hledat nic víc zatím. No, je to tak. Nějaké komentáře už jsme zaregistrovali na florbal.cz. Hlavní téma dnešního podcastu, dvojzápas Black Angels Mladá Boleslav, asi s větším důrazem na utkání s Mladou Boleslaví. Nakonec tyto dva duely přinesly našemu týmu 3 body, takže asi všechno, takhle jsme to asi trošku očekávali, ne? Asi je to reálný odraz současné naší síly nebo pohody, no. Že zápasy s Black Angels pořád si myslím, že bychom měli zvládat, to, že do nich vstupujeme jako favorit, naopak proti Boleslavi, která je rozjetá, má teď sérii 17 zápasů, tuším jsem někde čet bez porážky, takže jsme do toho šli jako outsider, řekněme, a se to asi potvrdilo na tom hřišti. A třeba říct, že jsme do toho šli i s výbornou bilancí z posledních vzájemných zápasů, protože i v loňské sezóně jsme jednou porazili, jednou jsme prohráli po nájezdech a stejně tak porážkou na nájezdy skončili úvodní letošní duel. Takže škoda, řekněme, po delším čase vyšší rozdíl ve skóre, porážka 3-8. Je to tak, no. Bohužel v tomhle zápase se nám nedařily, řekněme, dva prvky, které se nám v těch minulých zápasech dařily, a to je hrát na balonku bez velkých chyb. Tady jsme vlastně udělali 3 nebo 4 jako obrovské chyby, které Boleslav potrestala, a zároveň být efektivní vepředu, což tady se nám taky nepodařilo. No, vlastně jsme dali 1 gól z přesilovky, 1-6-5 a jedinej ve hře 5-5, jestli se nemýlím a paměť mě nešálí, takže bez těch dvou jako věcí, aby se sešly, se to úplně jako uhrát asi nedá z Boleslaví. No. S Petrem Novotným jsem dělal rozhovor, krátké ohlednutí za zápase, a říkal, že nám sebrali tu zbraň, která se jich v předchozích duelech nevyplatila, to byly naše breaky. Že v tom utkání televizním to bylo právě naopak, že oni nám z rychlých kontrů nás několikrát potrestali a my jsme se do žádného pořádného nedostali. Je to tak, no, my jsme jim svoji rozehrávku nebo horší hru na balónu některé ty situace hodně ulehčili, oni nám tohle to nenabídli, a jsem to taky říkal v tom pozápasovém rozhovoru, že nám chybí teďka taková ta lehkost, no, aby jsme někde ten balónek prohodili nebo nám ji třeba někde proskočil, a trošku nám to pomohlo a opravdu jsme těch breakových příležitostí měli úplně jako poskromnu, no. Už jsi zmínil přesilovou hru, první v zápase jsme využili, v té druhé za stavu 2-1 jsme mohli odskočit do dvoubrankového vedení, ale bohužel nám hra s výhodou jednoho muže moc nevyšla. Tvůj bratr Michal Podrázký tam vyrobil 2 velké fatály na pozici posledního hráče, tak zajímá mě, jak jsi s ním, jestli se ho utěšoval, nebo co jsi mu řekl. Třeba si říct pro naše posluchače, že Michal nehrál v základu kvůli zdravotním problémům od začátku a právě pouze na tu přesilovou hru šel studený na plac. No, tak samozřejmě je potřeba říct, že už jsme předtím jednu přesilovku hráli a proměnili jsme ji vlastně, takže bylo přirozené, že potom šel i na tu druhou. Zpětně samozřejmě to můžeme hodnotit jako asi třeba špatně, ale stav byl takový, že on byl připravený hrát nějaký úseky, vlastně tam musel řešit několik situací při návratech, teda paradoxně po svých chybách třeba, ale zvládnul je, a jak moc ho to potom ovlivnilo, jestli to nedokážu říct, jenom jsme si vlastně potom řekli, že v případě další přesilovky už by tam šel Jirka Bauer a dál jsme se v tom nepatlali. Je to škoda, já na to myslím si, že to bylo 18. a 19. minuta, vlastně takovým gólem do šatny srovnal na 2-2. A myslím si, že kdybychom vedli po první třetině o 2 branky, tak bychom třeba ten tlak Mladé Boleslavy trošku oddálili, nebo že by ta dominance přišla později. Je to možný, no. My jsme obecně tu druhou přesilovku nehráli moc dobře, podle mě. Neměli jsme v ní zakončení tlak do brány a vlastně jsme tak trošku čekali na to, kdy nám to Boleslav sebere, ono se to stalo dokonce 2x. A určitě jít do šatny za stavu 2-1 nebo 3-1 by bylo jiný. Na druhou stranu ten zápas se lámal podle mě jinde a těžko predikovat, jak by dopadnul. Pojďme se ještě podívat na naše obrané řady. Místo absentujícího Michala Podrázkého dostal šanci v první formaci vedle Tomáše Sýkory 19-letý odchovanec.
Radim Slunečko, jak se ti líbil? Já jsem měl tu čest s ním dělat rozhovor. Myslím si, že můžeme pozvat i naše fanoušky, aby se ho na něj podívali na webu. Takže má to v hlavě srovnané, má zdravé sebevědomí. Jak se ti líbil, potažmo, co si po něm chtěl, tak to náročném zápase, protože první lajna proti Mladé Boleslavě a navíc televizní mač, to není nic lehkého. Já bych tě drobně poopravil, byť vím, že to nemáš rád, odchovanec Benešová, byť u nás působí už několik let v mládeži, aby se někdo neurazil. Ale co se týče jeho nasazení, tak vlastně naskočil už, nebo byl v karanténě, byť neměl covid, tak nějakou dobu s náma netrénoval, pak naskočil do tréninku a opravdu se nám líbil, jak ty situace řeší, jaký má přehled, což jsme samozřejmě věděli, takže hrál z Black Angel, kde to zvládnul se ctí, nebo velmi dobře bych řekl, a nebyl důvod v tu chvíli, kdy Michal nebyl k dispozici, to nějak měnit, takže ty pokyny vždycky, když naskakuje hráč do takového zápasu, tak jsou samozřejmě, aby si moc to nestěžoval ten život, aby se snažil hrát jednoduše, rychle, nedostával se pod tlak, což bylo daný i tím, že na něj a na Davida Horkýho se snažil, nebo i na Tomáše Vávru se snažila Boleslav vytvářet tlak, aby ty naše levý obránce odřízla od hry. Takže to měli o to složitější, ale myslím si, že si s tím poradil velmi dobře a že je v něm velká budoucnost. Zdravíme do Benešova tímto způsobem, také se omlouvám. Chodov má takové tendence přisvojovat si odchovance nebo říkat o hráčích, že jsou jejich odchovanci. I já jsem byl ten příklad, přitom odchovanec Chodova nejsem. Ale ještě ke Sluncemu. Daleka samé bary, takže v tomhle osvojování hráčů, takže odchovanec prostě. Jo, je to tak. Ale Slunce se mi velmi líbil, protože, jak jsi řekl, on si to nekomplikoval a několikrát tam prostě neváhal hodit dlouhý lob za obranu, za což jsem ho pochválil, takže myslím si, že by mohl ještě růst do zajímavých rozměrů. Souhlasí se mnou? No, určitě je to hráč ročníku 2001, pořád hodně mladý kluk, před sezónou řešil nějakou svoji budoucnost. My jsme hodně stáli o to, aby zůstal v organizaci, řekněme, a vyhrál se ve startu a potom se přesunul buď v průběhu sezóny nebo v další sezóně k nám. Pak to covid samozřejmě všechno změnil, ale určitě je to kvalitní hráč, má dobrý návyky, dřív hrál v útoku, takže umí hrát pod tlakem, zároveň má dobrý přehled, takže myslím si, že to je další zajímavá alternativa do našich obranných řad pro letošní sezónu i do budoucna. Udělal si i zajímavé rošády ve třetí formaci, řekněme, na střídačce. Pro tento zápas zůstal náš kapitán Martin Koutný, stejně tak jeho bratr Jiří, kteří patřili k pevným členům naší základní sestavy a místo toho si poslal nebo se skládal útok, dá se říci mladíků, Vošta, Řezáč, Plíhal. Chtěl si, aby běhali, aby rozráželi hru Boleslavy, aby vnesli do našeho herního projevu energii. Takže taky fajfka. Povedlo se to? Spokojenost? Jo, dá se říct, že jo. Samozřejmě oni z toho zápasu nakonec odešli taky minus dva, takže těžko se dá jako úplně plácat po ramenou, ale to, co jsme od nich chtěli, což bylo nějaké rozhejbání té hry, energie, rychlost, tak to tam bylo. Několik zajímavých situací si vytvořili, takže tohle jsme to splnili. No. Každý zápas je jiný, teď jsme vsadili na tenhle ten styl a myslím si, že se to relativně vyplatilo, byť na tom konečném skóre to není vidět. V rozhovorech po zápase se všichni aktéři shodli, že paradoxně povrch televizní, který byl na utkání položen, spíše pomohl Mladé Boleslavi, že se nehrálo na našem domácím povrchu. Tohle to už bych úplně nechtěl řešit. Spíš mě zajímá, jak to bude příští rok. Zda ten plán je takový, že všechna domácí utkání se budou muset hrát na modrém parketu. Teď doufám, že mám správné informace, abych nemystifikoval. Myslím si, že to tak příští sezónu ještě není, že v příští sezóně bude povinnost odehrát všechny televizní zápasy. Mluvám se, všechny televizní zápasy na tomhle tom povrchu a asi i ty HBB TV, ale jinak můžeme hrát zatím ještě na svým, s tím, že příští rok už podle mě týmy, který nemají gumu, znamená nějaký parkety a podobně, tak budou muset pokládat parket. A ta přes příští sezóna už by se podle mě měla celá odehrát na sjednoceném povrchu, pokud si to správně pamatuju, nějakým způsobem to je. Ale myslím si, že to stěžení je, že ještě my příští rok nemusíme povinně hrát všechny zápasy na položeném povrchu. Mm-hmm. Děkuji moc za informaci, to jsem taky nevěděl. Myslel jsem si, že k té novele pravidel dojde už od příštího ročníku. To asi jenom pro nás dobře, že se to ještě oddálí. Obraťme list. Viděl jsi včerejší televizní
ne televizní. Je prostě obyčejný zápas Tatarem s Bohemkou. Myslím s především optikou, zda už trošku myslíš, byť trochu předčasně, na našeho soupeře pro playoff, protože Chodovu chybí dokonce základní části odhrát 8 duelů. Myslím si, že už je to trošku na snadě. A já trošku tuším, že zůstaneme v Praze na čtvrtfinále, že budeme hrát některým z pražských celků. No, my jsme měli trénink včera, takže jsem potom po tréninku si pustil, než jsem opouštěl halu, tak jsem viděl nějakých 10 minut toho zápasu. Myslím si, že si ho stáhnu a že se na nějakou část podívám cestou do Ostravy. Už protože mě zajímá střed těle z těch dvou týmů, který hrajou poměrně atraktivně a samozřejmě potenciálně to můžou být naši soupeři, byť pro mě je to ještě hodně daleko. My se teď soustředíme na to, aby jsme zvládli nadcházející víkend a pak ten únor a pak jak to vůbec bude, kdy bude playoff přesně začínat a s kým to bude, je ještě opravdu jako hodně daleko, takže samozřejmě se to dá odtušit, ta tabulka nějak vypadá, ale zatím jako z tohohle pohledu úplně to neřeším. Je to tak, tabulka, jak říkáš, je hodně rozstřílená, týmy mají odehráno různý počet zápasů, my aktuálně 18, 6. místo v tabulce, ale soupeři před náma mají těch zápasů o něco více, takže případně se na ně můžeme, pokud se nám bude dařit, dotáhnout. Ještě k tomu zápasu, o kterém jsem mluvil, Tatran porazil Bohemku 4-3, pro mě trošku překvapivně defenzivní utkání, protože jsem zaregistroval nějaký status, kde se Bohemka chlubila snad 38 střelnými gólů za poslední tři duely. Takže Tatran jim do toho hodil docela vidle a zvládl tu ofenzivní sílu Bohemky slušně ukrotit. Jo, je to vlastně už druhý zápas. Já jsem viděl velkou část zápasu Ostrava-Tatran, kde Tatran taky předvedl skvělou defenzívu podpořenou výborným brankářem, vlastně Freebou. A tak už je to druhý takový zápas, kde potřebovali získat body a získali hlavně defenzívou, tak myslím, že je to ten tým jenom ctí. Pojďme na další týmy. Hodně do řečí, jak se říká, se dostali v posledních týdnech nebo dnech Otrokovice, a to skrz změny, které postihly nebo ke kterým se vedení otrokovického klubu uchýlilo. Asi postupně na střídačku si stoupne jako hlavní kouč Karel Ťopek. A já nevím teda, jestli bude hrát, nebo už bude pouze jenom trenér, ale to je velké jméno. To je za mě velmi sympatický borec, srdcař obrovský, legenda, špičkový bývalý hráč, takže to je asi dobrý tak. Souhlasí se mnou? Jo, souhlasím. Kaj je zaprvé teda podle mě super člověk, jako ikona napříč celou Superligou a o to víc asi v Otrokovicích, kde pro ten klub udělal toho strašně moc a myslím si, že ve chvíli ho budou mít kluci na lavičce, takže nějaký pocit jako odpovědnosti a vyšší nasazení, že tam se ještě jako znásobí, no, takže podle mě jako dobrý, takový nouzový, ale dobrý tah. Čeká hodně práce, protože Otrokovice jsou, dá se říct, beznadějně poslední. 8 bodíků z pouhých 18 utkání. Ale já jsem si četl s Kájou rozhovor na jejich klubovém webu a tam vyhlásil, že cílem jednoznačně je záchrana Superligy a co se mi líbilo pro Otrokovice a Zlínský kraj. A v tom si myslím, že i my dva jsme ve shodě, že prostě Superliga nebo nejvyšší florbová soutěž na takovéto adresy patří a prostě si nepřejeme, aby vylezlo nějaký další pražský klub a ještě rozšířil řady týmů z hlavního města nejvyšší soutěži. Souhlas? No, zase s tebou musím souhlasit. Myslím si, že prostě města jako Pardubice, Liberec, Otrokovice jsou prostě na té florbalové mapě potřeba. Kdyby tam byly ještě nějaký další regionální kluby, tak si myslím, že by to bylo jedině do plusu. O to víc v době, kdy se hraje s fanouškama. No, teď je to samozřejmě Tenhle ten bod trošičku mizí, možná to i zrovna Otrokovicím něco ubírá, ale myslím, že to je hodně pro ten florbal důležitý, no, aby to regionální rozložení zůstalo. A když to zasadíme do kontextu, tak druhá nejvyšší soutěž mužů aktuálně stojí a teda ten plán je takový, že se bude letos ze Superligy sestupovat. Čtu to dobře? Nevím, těžko říct, podle mě, aby mohli sestupovat, tak musí někdo moc postoupit a to bude záležet asi na tom, jestli se první liga někdy rozjede nebo nerozjede. Před sezónou byl plán takový, že se normálně sestupuje, ale jak to bude případně, to vůbec nevím, tu informaci nemám. Já si myslím, že je potřeba odehrát nějaký počet zápasů, aby ta základní část byla uznána jako legitimní, což je stejné pro Superligu, stejně tak pro první ligu mužů. Pokud to tak je, tak si myslím, že to je 50%. Tak to bylo, myslím, u Superligy a
Uvidíme samozřejmě, kdy epidemiologická situace dovolí hrát první ligu. No. Ještě než úplně opustíme Otrokovice, tak oni, nebo takřka ruku v ruce s ohlášením Káji Čopka jako hlavního trenéra, klub na svých stránkách napsal, že přivedli i 3 lotyšské hráče. Mám tady vypsaná jejich jména. Walter Lapins, Rudolf Vilmanis, Rainis Radzutis. Tak předpokládám, že asi neznáš. Jména hezký, hezky jsi to přečet, neznám, přiznám se. Mám plnou znalost lotyšské ligy. Tak já tě trošku zasvětím. Jsou z týmu Oxdok Ulbroka, aktuálně 4. tým lotyšské ligy, jehož kapitánem je legenda lotyšského florbalu Atis Blinz. Majitel stejnojmenné florbalové značky, ale spíš, když tu otázku trošku posunu, tak jsem myslel, že prostě je třeba konat. V momentě, kdy vidíte své ovečky na posledním místě tabulky, Otrokovice mají obrovský problém se střílením gólů, tak asi nějakou posilu velmi těžko přivést zvučného jména, tak to prostě vyřešili takhle a já musím říct, že stejně tak jako s tím posunem Káji Čopka vlastně souhlasím, že asi vyzkoušet se má všechno, aby vás to pak po sezóně nemrzelo. Asi jo, no, navíc pro Otrokovice asi extrémně těžký v tom regionu jako najít další hráče, který by jim dokázali pomoct, takže pokud to budou Litiši, tak proč ne? Do Otrokovic míříme i o víkendu, protože naše muže čeká, řekněme, asi náročný dvouzápas, spojený s náročným cestováním. V sobotu zápas na hřišti velmi dobře hrajícího FBC Ostrava, v neděli právě Otrokovice. A mě zajímá ten režim, jak Ačko pojede, jak se bude stravovat, kde bude ubytované. Protože já tam nejedu. My jedeme autobusem, vlastně budeme trávit celý víkend na Moravě. Máme zajištěné ubytování ve Zlíně a co se týče stravování, tak část máme přímo ve Zlíně v ubytování a část si vezeme vlastně sebou nebo cestou budeme nabírat krabičky, aby měli kluci kvalitní jídlo a byly co nejvíc zápasy připravený, takže nějaká trošku novinka, protože se samozřejmě nedá zastavit nikde na oběd. Takže se pojede s nějakýma krátkýma zastávkama, čur pauzama a jídlo si povezeme sebou. A mě to zajímá právě s ohledem na to čtvrteční prohlášení vlády, kdy došlo, řekněme, k dalším restrikcím, tak zda jste byli třeba s hotelem prostě v komunikaci, zda funguje hotelová restaurace, zda si kluci můžou dát po zápase 1-2 piva, takhle jsem o tom přemýšlel. Dneska ráno jsme byli v komunikaci přímo s hotelem a řešili jsme, jestli tam vznikají nějaké nové omezení, se z tu chvíli nezdá, my tam vlastně jedeme na služební cestu, když se to tak vezme a úplně jak je to přesně z restaurací, nevím, myslím si osobně, že to je tak, že se najíme a prostě půjdeme na pokoje a tam budeme trávit svůj čas a že určitě nebudeme posedávat někde v restauraci a dohrávat zápas. Dobře, pojďme na tradiční ženské okénko. Lvice vstoupily po restartu do ročníků jejich nejvyšší soutěže, myslím si velmi povedeně. Po té dlouhé pauze prohráli 4-6 s Vítkovicemi, to je myslím si s takto silným týmem velmi sympatický výsledek. A o 24 hodin později porazili 8-1 Panthers. A ty jsi hovořil s jejich hlavním trenérem Lukášem Procházkou na hale, tak v jakém rozpoložení Lukáš byl? No, byl poměrně spokojený. Samozřejmě body nezískali, ale říkal, že ten herní projev a to, jakým způsobem dokázali Vítkovicím čelit, bylo možná jako nejlepší za poslední, nevím, roky, který on je u týmu, že dobře bránili a bylo to vlastně relativně hratelný, kdyby možná ten chodovský tým měl o 2-3 zkušenější hráčky víc, který by dokázali v těch klíčových okamžicích to nějak zlomit nebo převalit na stranu Chodova, ale byl spokojený s tím, jak se tým prezentoval po té pauze a v neděli si myslím, že to jenom potvrdili, že jako docela nebezpečným týmem podle mě, který v té tabulce byl docela vysoko, tak potvrdili, že tam ta kvalita těch mladých hráček je a že patří prostě nahoru. Budeme jim držet palcem, protože bude zajímavé to sledovat. My se pokusíme tradiční ženské okénko zachovat i do dalších dílů a máme tu na úplný závěr naší tradiční anketku Vítěz a poražený týdne, ale my jsme se společně před natáčením podcastu dohodli, že v tomto díle vyhlášíme pouze vítěze. Myslím si, že se to trošku hodí, protože dnes ohlásil
už asi trošku očekávaný, ale dnes to oficiálně vyšlo ven, konec kariéry Mika Kohonen. Tak jak na něj budeš vzpomínat, co pro tebe tento finský borec a účastník, tady to mám poznamenané, 11 účastí na mistrovství světa. Jak na něj budeš vzpomínat? No, asi jako každý úžasný hráč, prostě no, vlastně mě provázal celým florbalovým životem díky tomu, jak dlouho hraje na té nejvyšší úrovni. Pamatuju se ho ještě někde v Balrogu s Hannesem Emanem až po ty poslední roky, jak v HP, tak předtím město je v Netě, nebo jestli to šlo takhle za sebou, teď si jsem jistý, ale na vynikající hráč, úžasný playmaker, prostě jeho přihrávka přesně na střelu z první, prostě v posledních letech třeba i z pointa, z rozehrávky byla prostě neuvěřitelná, to jak tu hru viděl, navíc to byl takový elegant, že jo, gentleman, úplně se s ním netáhli žádný průšvihy, taky si asi prožil svý, co se týče zdravotní stránky, takže nezbývá, než smeknout klobouk a přát všechno nejlepší do asi trenérské kariéry. Je to tak, měl by pokračovat v roli asistenta hlavního trenéra ve Stororetě, silném to švédském celku a ještě možná pro doplnění 11 účastí na mistrovství světa, 4x zlato, 5x stříbro, 2x bronz. To je prostě pecka. Takže klobouk dolů. A já ještě přidám vlastní zkušenost, protože měl jsem tu čest komentovat vlastně poslední, v té době jsem nevěděl, že to bude poslední, ale poslední utkání Miky Kohonena ve finské nejvyšší soutěži, když se svým HP hrál na hřišti i v Adelance, nováčka, byl to 7. prosinec roku 2019. HP vyhrálo jednoznačně 12-5, to se čekalo. A Mika Kohonen si právě přetrhl achilovku v průběhu druhé třetiny a to bylo naposled, kdy vlastně jako hráč vstoupil na palubovku. Takže i pro mě taková hezká vzpomínka, to, že to byl obrovský borec. Žilo se pro něj označení florbalový Wayne Gretzky, takže to je možná něco podobného, co ty si říkal, takový elegant, prostě kumštýř se vším všudy, tak bude chybět a myslím si, že pro florbal je dobře, že bude dál činný. Ostatně stejně tak to udělal Wayne Gretzky, byl to trenér, později majitel klubu, takže takovéto persony florbal potřebuje. A bude úspěšnější než number one hokej. Dobře, Davide, děkuju ti moc za tvůj čas. Tohle to byl 18. díl podcastu Barry a Dave. Ještě jednou se omlouváme za menší časovou prodlevu z důvodů, které David vysvětlil. Budeme se těšit zase po hracím víkendu s porcí nejčerstvějších novinek. Davide, ještě jednou díky moc vám všem posluchačům a mějte hezký víkend. Já taky děkuju a ještě bych udělal malý exkurs do ženského okénka, protože o víkendu nás čeká derby mezi Levicema a Tygřicema, tak určitě sledujte TV.com a bavte se, myslím, že to bude dobrá zábava pro anděle mladých týmů. Mějte se krásně, naschle. Díky moc, naschledanou.